Ahoj, já jsem David a mám tady zase sebou Milana. Ahoj. My jsme pro vás připravili další sérii videí na aktuální téma, a to dláždění ploch, chodníčků, teras, nebo chcete-li odborněji a obecněji dlážděných krytů. Vlastní dláždění má několik fází. My jsme vytvořili krátká videa, ve kterých se věnujeme postupně každé z nich. Samozřejmě s ohledem na to, že budete budovat plochy kolem rodinného domu v domácích podmínkách a které budou sloužit výhradně k běžnému provozu domácnosti. Tato videa by měla sloužit hlavně vám, kteří stavíte své pomocí a možná i víte, jak by to mělo vypadat, ale vlastně nevíte proč, nebo si nejste něčím jistí. My tady máme různá zadání. Budují se tady chodníky, příjezdové cesty, různé terásky a podobně. Tak si tady můžeme předvést, jak na příjezdovou cestu. V tomto prvním díle, když jsme na úplném počátku výstavby, budeme nejprve mluvit o přípravě podloží. V odborných textech se můžete taky setkat se slovem pláň. Tak si pojďme vytvořit pláň. Na takovou práci bude jednoznačně potřeba mechanizace. To určitě ručně dělat nechceme. Nějaký bagřík? No, možná snad raději ten menší. Nějaké auto, které bude odvážet operativně nadbytečný materiál, nebo v případě potřeby navážet novou zeminu a další materiál. Dále potřebujeme vibrační desku na zhutnění. Jaké jsou možnosti pro výběr vibračních nástrojů, si ukazujeme v díle Výběr vibračního stroje. Co si ještě k práci připravíme? Hrábě, lopaty, kolíky, stavební provázek a nivelační přístroj pro vytýčení výšek. Velmi účelné je mít alespoň jednoduchou dokumentaci. Výškové a směrové zaměření stavby. To nám dost usnadní práci a pomůže nám to dodržet správný směr i sklon ploch. Na vymezující kolíky si naznačíme výšky všech konstrukčních vrstev lože až po budoucí konečnou plochu, tedy bod 0. Vybudovaná pláň ideálně kopíruje vrchol budoucí plochy, tedy bod 0. To je ideální stav. Mechanizace nám pomůže srovnat terén, zahrnout díry po výkopech a vytvořit spády, které potřebujeme k odvodnění plochy. Sklon plochy zajistí přirozený odvod vody do sběrného místa. Minimální sklon plochy se zpravidla doporučuje od 1%, průměr bývá 2%. V tom případě tedy rozdíl výšek na koncích na 1 metru délky bude dělat 2 cm. Takto odvedená voda se na konci svojí cesty musí nějak usměrnit, pochytat, ať už z povrchu do žlabu, nebo ve vrstvách pod dlažbou. Buď je trativodem pryč z lože, nebo ji můžeme svést do vybudovaného vsaku, ten může představovat třeba kulatým kamenivem vysypaná díra v zemi, například metr hluboká, nebo kolik uznáte za vhodné. Po případě můžeme vodu směrovat do nějakého potrubí, ke sběrné nádrži a dál ji využívat například při závlaze. Je také možné nechat vsakovat vodu v celé ploše tak, že nezhutníme neprodyšně všechny konstrukční vrstvy. To lze na místech jako tady, kde je podloží stabilní, například jílovitého charakteru, nebo na místech s rostlým terénem. To je původní nenarušený terén, pod kterým není půdní profil oddělen od skalního podloží žádnou stavbou. Takový terén je stabilní a bez obtíží vsakuje srážkovou vodu bez erozí. Tady použijeme větší frakce kameniva a nepoužijeme v tomto případě drť, která obsahuje i prachové částice a vrstvu po zhutnění neprodyšně uzavře. Tam, kde terén tvarujete navážkou, je nutné roznášecí vrstvu naopak uzavřít štěrkodrtí a vodu řízeně odvádět do sběrného místa, aby vám nepoškodila podloží. Takto připravenou pláň pořádně zhutníme, postupně dosypáváme materiál a rovnáme do požadovaných výšek a směrů. Míra zhutnění plochy se může místně lišit. Hodně záleží na skladbě plochy. Pokud jde podloží zhutnit špatně, navyšujeme výšku lože. A teď hutnění.
Opravdu se vyplatí tuhle fázi výstavby nepodcenit. Obzvlášť, jestli budete překrývat i zasypané díry po výkopech, po uložených inženýrských sítích a základech plotu, či po výlomu, pařezu a tak dále. V případě, že zasypáváme takové díry, je dobré postupovat po vrstvách a postupně hutnit. Cirka po 10 cm. Navrstvit, zhutnit. Navrstvit, zhutnit. Tak až do konečné výšky. Zemina, kterou jste čerstvě navršili nebo použili jako výplně nějakých děr, by bez pořádného zhutnění časem sesedala a ta místa by se začala propadat. Dejte si pozor například i na kořeny stromů nebo menší pařezy. Nezahrnujte je, je potřeba je odstranit. Pokud je jen přikryjete, časem zetlí a opět poskytnou prostor pro sesuv zeminy a kameniva nad nimi. Opět může dojít k nějaké destrukci vaší konstrukce. Takže pokud máme vše takto připravené, zkontrolujeme značky, jestli jsme si je neponičili a můžeme pokračovat. No a my budeme pokračovat dalším dílem našeho seriálu. Ten najdete vedle mě a v něm si ukážeme, jaké máme možnosti v tvorbě obruk a lemů, které jsou důležité pro zpevnění a zakončení celého krytu. Jestli jste neviděli naši minulou sérii o stavbě plotu, tak si ji pusťte zde, ale určitě nás nezapomeňte odebírat a napište nám do komentářů vaše zkušenosti. Pokud byste se o nás chtěli dozvědět více, níže najdete naše sociální sítě a webové stránky. Takže ahoj příště, loučí se David a Milan.